Dámy a pánové, začala druhá polovina března. V té první březnové předpovědi zaznělo jenom něco před těch dějů. Příznivých dějů se děje tolik, že se to zaslouží rozdělit. Střední část března mezi 10. a 20. dnem v měsíci Slunce, Venuše, Neptun kráčí pospolu znamením ryb. Znamení ryb je takové volnější, možná laxnější, ale nesmírně příjemné. Venuše, planeta lásky, Neptun, planeta ideálu. Jestliže ten uplynulý týden byl příznivý, tak nyní, týden od 15. března, shledávám také velice příznivým. A upřímně řečeno, ta Venuše poběží se Slunkem ruku v ruce až do půlky dubna. Takže my před sebou máme měsíc, který je zejména pro záležitosti citu a lásky jako dělaný. Když se narodí člověk v takové době, kdy Slunce a Venuše jde pospolu, tak jsou to malí princové a malé princezny. A pokud si to dovolíme, tak takové princátkovské dny můžeme prožívat i nyní. Je to hodně o tom si dovolit být na sebe hodný, netlačit na sebe. A potom v člověku vzniká velmi dobrý potenciál na to, abychom mohli být laskaví i k našim blízkým. Do 20. března, kdy to Slunko s Venuší kráčí rybami, ta láska byla spíš taková jako pomalejší, vláčnější, romanticko-melancholická, ale od soboty 20. března, kdy Slunko s Venuší přecházejí, nejdřív Slunko, potom Venuše, do následujícího znamení Berana, tak každý rok je to malý, ale přece impuls energie, vůle, tahu na branku, ale i láska se dostává do takové jako naléhavější podoby, pravděpodobně fyzičtější, čehož věřím, že se neobáváte. A tenhle týden, 15. až toho 21. jsou Slunce s Venuší navíc pod harmonickým sextilem 60 stupňů od Pluta, což je vyloženě jako regenerační energie, takové jako, no tak se zvedni a jdi, jo, vstaň a choď, říkal pán Ježíš, jo, tak kdo byste měli potřebu se postavit a jít, tak na to tady máte tu nejlepší astrologickou dispozici. Těch příznivých dispozic se tady děje vůbec víc najednou, zejména v okolí 21. 22. března, za chvilku, že jo? Protože ten Mars v blížencích po celý měsíc uvádí hodně informace do oběhu. A ono to generuje dění, jo? Že věci nestojí navzdory těm trochu pasivním rybám. A tu ty dny 21, 22, Mars je v harmonickém trigonu na Saturn, Saturnové vodnáři. Pardon, že tady udělám jako značku oklikou. A to napomáhá dokončování věcí, zejména dopsání věcí, nebo napsat smlouvu, napsat žádost. Jo, Mars v písemném znamení blíženců, Saturn ve společenském znamení vodnáře. To jsou tak příznivé dny, to 21, 22 března, že bych se divil, kdyby byly nějaké tak dobré dny ještě teda ve zbytku roku. Vidíte tady ale tu relativnost astrologie, že vám tu předpovím něco jak fantastického a vy byste byli možná schopni jít jako na balkon se dívat, jako co se bude dít, a ono je to hodně o vevnitř. Umět cítit přízeň. Jo? No a ve stejné době 21.22 Merkur v rybách, tyhle dva už posuneme do Berana definitivně, Brum
se dostává do harmonického úhlu na Uran. To jsou dvě inteligentní planety, Merkur a Uran. Tvoří mezi sebou sextil 60 stupňů. No a do toho to Slunko se Venuší v konjunkci 0 stupňů. Jo? Nemá chybu. Třeba na svatbu by to byl úplně fantastický den. Můžou se lidi vůbec ještě ženit a vdávat, nebo je to zakázáno taky, tak jsem ztratil přehled trochu. Pojďme dál. Jestli je vám to takové jako lehce podezřelé, hele Tondo, jako tam není žádný problém na nebi, no maličko by se našel. Mezi Merkurem a Marsem je napětí 90 stupňů kvadrát 23. a 24. záhy poté, co to je úterý, středa, je to trošku jako nehodový aspekt. Nepozornost, znáte to, prostě člověk může být rozptýlený, tak my nebudeme rozptýlený tady, protože by to mohlo být ke škodě věci. No. Poslyšte, na samém konci března se Merkur a Neptun dostávají do konjunkce a hodně to otevírá intuici, zejména lidé duchovně disponovaní nebo s určitým jakoby mystickým přesahem, tam budou pravděpodobně cítit velikou přízeň. I ty poslední dny v březnu jsou výjimečně pozitivní, protože to Slunko s Venuší se dostávají do harmonických aspektů s Marsem, Saturnem, Uranem. Fakt to jako už jsem asi ani dlouho neviděl a mám z toho velkou potěchu. Tak si to, moji milí, užijte onu druhou polovinu března. Na duben vám budu zase říkat hezké věci, protože můžu prostě ten počítačový program Solarfire, co používám, zobrazuje krásně všechny tady šťastné okolnosti. A kdybyste měli potřebu popovídat si se mnou o sobě, tak se mi můžete objednat přes WhatsApp nebo mi zavolat 608 223 a ještě jednou 223. Aj bratia na Slovensku a sestry. Kdybyste měli chuť mi jen tak jako udělat radost a trochu mě tady potěšit za to mé vyprávění, tak na webovce Buy Me a Coffee, kup mi kafe, dám tu link pod to YouTubeko, můžete jednoduše kliknout a z karty mi poslat na kafe a samozřejmě, že mě to potěší. Ať je to pro vás velmi dobrý měsíc. Ať se cítíte dobře. Kamaráda Patrika Bálinta, ten mi řekl na začátku roku, hele, musíš ti to nastavit, aby se cítil dobře. To mi připadala být výborná rada, tak se podle toho řídím a ono to vychází. Kéž se cítíte dobře. Tonda Baudyš.